Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes udělám takový rozbor toho, co slibovali a co dělají pěti politici, včetně pana prezidenta. Poté vám něco řeknu o podpojištění, následně o novém skotském zákonu proti hate speech, to budete koukat. A u dvojího metru to bude o komentování výsledků voleb na Slovensku. Podle očekávání. Jdeme na to. Klasicky začnu opět připomínkou řádu dvojího metru. Takže znovu, bronzový, stříbrný a zlatý. Posílejte mi svoje tipy, dávám to dohromady a snad vám příště i řeknu termín, kdy to vyhlásím, jak to bude probíhat, jak se bude hlasovat a tak dále. Ještě to promýšlím, aby to dávalo nějaký smysl a nějakou logiku. Tak, a teď jdeme na to hodnocení pěti koaličních nebo vládních politiků. Kam jsem teda zařadil i prezidenta Petra Pavla. Teď se podívejte, co se tady děje. Teď se mi to krásně se sumírovalo v tomhle díle, do jednoho dílu. Nebyla sněmovna, nebylo zastupitelstvo, takže teď se to krásně hodilo. To, což znamená, že to nemuseli všechny ty informace, které vám teďka řeknu, být z minulého týdne. Jo? To jenom předesílám. Takže jdeme na to. Prezident Petr Pavel za mě toto nehla, nezvládl milost. Za nesmysl s konopím nedal. Tak tady to máte. První e, věc. Prezident zamítl žádosti o milost pro odsouzené, pro odsouzené zapěstování konopí. Prezident republiky rozhodl o zamítnutí všech pěti žádostí, bylo tam pět žádostí. Text odůvodnění byl u všech stejný. Milost prezidenta není aktem polemiky s justicí, ale aktem lidskosti a soucitu. Napsal novinkám pan Vořák, který to inicioval. Teďka pár statistik připomněl, je, potřeba připomenout, že Petr Pavel dosud za více než 13 měsíců ve funkci neudělal ani jednu milost, zatímco předchozí hlavy státu v tom byly aktivnější. Václav Havel dal podle dvořákových statistik v průměru 12 milostí za měsíc, Václav Klaus 7 milostí za dva měsíce a Miloš Zeman v průměru jednu milost za pět měsíců. Petr Pavel Tedy ani jednu. Tady v tomto případě mě to překvapilo. Já jsem si tady pro vás připravil infografiku. Prezident Pavel je pro elektronickou formu voleb a legalizaci marihuany. Legalizaci marihuany. Mimochodem, proto já jsem třeba hlasoval taky. A teď střih prezident zamítl žádost o milost pro odsouzezené zapěstování konopí. Teďka citace z 22. července 2023. Konopí podle řady studií páchá méně škody než jiné povolené drogy. Úvahy o regulované legalizaci jsou na místě. Pokud by tomu tak bylo, nedávalo by pak smysl, aby ti lidé dál seděli ve vězení. Tak já vím, že přesto, že jsme tu legislativu zatím nezměnili, já jsem třeba dlouhodobě se snažím tlačit tu dekriminalizaci samopěstitelů konopí pro léčebné účely, tak i přesto od toho je ten akt milosti. My jsme ten zákon nezměnili, já bych byl pro, opakovaně jsem to navrhoval, ale když už tady ta žádost je, tak proč nevyhovět? Proč má, nevím, 60-70 letý pán, co doma pěstoval pár, pár rostlin, sedět e, ve vězení, mimochodem často stejně dlouho jako za znásilnění, což někdy oni dostávají za znásilnění e, podmínku. Tak, jdeme dál. Teďka je na řadě Petr Fiala, premiér a jeho nekonzistentní přístup. Téma věk odchodu do důchodu. Takže tady zase mohlo by to spadat i do dvojího metru. Pamatujete si, jak u Andreje Babiše se připomínalo, že před 15 lety, ještě když byl úplně mimo politiku, byl pro zavedení eura. Teď je proti. A teď se říkalo, podívejte se, jak je to možný, ten obrat a tak dále. To bylo minus 15 let. Rozhovor z roku 2009. Mimo politiku neexistovalo ano. Tady, tady máte zase infografiku, důchodový věk zvyšovat nebudeme, slíbil Fiala. Dál, věkovou hranici odchodu do důchodu naše vláda neposune. Neposune. Ne, že jako, jako by, že by to měl otevřený. Neposune. Další titulek. Petr Fiala, odchod do důchodu v 65 letech platí. Není důvod zvyšovat hranici. Všechno jsou to věci, z konce roku 2022. To znamená, že tady je nekonzistentní pan premiér v rámci jednoho volebního období. To nejsou rozhovory před volbami a po volbách by najednou zjistil, že ta situace je úplně jiná a musí změnit svoji strategii. Tohle to jsou všechno sliby po volbách, po volbách do poslanecké sněmovny. Jdeme dál. Minister Lipavský a rozhodnutí o tom, že Petr Drulák obdržel od Ústavu mezinárodních vztahů, jehož zřizovatelem je Ministerstvo zahraničních věcí, neplatnou výpověď. Zase tady vidíte článek, jo, všude tam to, co jsem vám říkal, tak tady vedle mě jsou ty odkazy, nebo ty články a pode mnou budou odkazy. Podle tohoto ústavu byl Drulák propuštěn kvůli stabilizaci rozpočtu údajně. Pozice pana profesora Druláka byla zrušena na základě organizační změny, ke které jsme museli přistoupit za účelem konzolidace rozpočtu. Což ale není pravda, protože Drulák tvrdí, že šlo o účelovou akci. Někdejší velvyslanec během svého působení totiž obdržel dva vytýkací dopisy kvůli svým výrokům, kterými podle ředitele Dytricha šířil konspirační narrativy. Jo, tak ať jo, rozumíte, tak asi zatím už stojí, ale oni to zase nějakým způsobem se snažili obejít přes organizační nějaké změny. Takže výpověď pro exdiplomata druháka je neplatná, potvrdil odvolací soud. Jsem zvědav, jak se k tomu postaví ministr Lipavský. Tak tady zase grafika z jiného článku. Jdeme dál. Minister dopravy Martin Kupka. Ten teda jede taky bomby. On se pochlubil portálem dopravy. Tady k tomu mám příručku uživatelskou, kde si můžete pozor anonymně zjistit například, Zda taxík, který pro vás přijel, je registrován na ministerstvu dopravy, anebo je to nějaká podezřelá záležitost. Nějaká nere neregulovaná eh, eh, taxislužba nebo někdo, kdo si na to hraje. Je to zajímavá vychytávka, protože když se na to podíváte, tak si musíte ověřit svoji identitu, vás to překlopí někam jinam, vy se přilásíte přes bankovnictví, a se zase se vrátíte zpátky, pak to najdete. Mezi tím, když to tak jako vezmete v praxi, tak ten taxík už vám 30 krát jako e, 30 krát e, odjede. E, zajímavé je, že tam můžete zjistit i různé další věci z hlediska e, jakoby dopravy, například kolik máte, já nevím, jachet nebo nějakých, e, nějakých aut luxusní. Luxusních, řekl bych, k tomu stačí nějakých 50 kliků a máte hned přehled. K tomu je 60-stránková příručka. Já mám tady vytištěný, abych nezanechal CO2 stopu, jo? abych netiskl zbytečně papír. Tak jsem si vytiskl první tři strany. Tady vidíte jenom ten přehled, jo? jenom, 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 jenom eh, ten, eh, ten, ty jednotlivé kapitoly. Tak jenom to je na, na, na dvou stránkách, jo? co všechno v té příručce je. Zajímavá je stránka 9 až 11 kde to je prázdné v té příručce. Tak to je, to je docela neuvěřitelné. Asi si budete muset to nahřít, eh, nahřát eh, pod svíčkou. A třeba tam je nějaké tajné, tajné písmo. Takže portál dopravy, výsledek činnosti ministra dopravy. Jdeme dál. Ministr zdravotnictví vlastně mil válek, také nezůstal pozadu. A zatímco Marian Jurečka přejmenoval webový portál pro žádost o sociální dávky na Jenda, tak ministr Válek udělal to tež. a z rozpočtu 50 mega, otázka je 50 milionů, pardon, kolik to bude stát to přejmenování, tak přejmenoval aplikaci Tečka na EZ kartu. Co to bude umět, je ve hvězdách. Jo, to je ve hvězdách, 50 milionů korun má stát provoz a další rozvoj aplikace, tak uvidíme, že zatím vypadá, že to nic nového umět nebude a že především se pan ministr pochlubil tím, že to, že to přejmenoval. Jo? Takže se to jmenuje EZ karta. Zase tady odkaz. Jdeme dál. Ivan Bartoš. Digitalizace. Jo? Tak to je vlastně taková vlajková loď. Vlajková loď. Pirátu, že jo? Pod piráty si vždycky všichni představují ty programátory. že jo? No, tak se podívejte. Občanka v průkazu, eh, občanka v průkazu, pardon, občanský průkaz, občanka v mobilu, tak eh, ti z vás, kteří si zvykli cestovat s občankou do zahraničí, tak ji budou muset mít i nadále, protože e-doklady eh, a digitální občanský průkaz bude platný pouze pro Českou republiku. Ne do zahraničí, jo, takže tolik jako trošičku osvěty. No, a podívejte se, jak to pan ministr teda spustil. Eh, akce to byla eh, tak jako významná, že by se dala připodobnit možná tak přistání na Marzu, no, ale výsledek zase typický pro tuto vládu. To znamená, to spuštění se nepovedlo, tady to vidíte, a bylo potřeba to na někoho hodit. Takže pan minister se jál to hodit na Microsoft. Tady jsem našel tweet. Některé věci ovlivnit můžeme, ale některé nejsou v našich rukou. Celá Evropa hlásí problémy v cloudových technologiích Azure, o které se částečně opírá backend řešení portálu občana a e-dokladů. Na další služby e-government či NIA toto nemá vliv. Issue řešíme s kolegy. Pak si pan ministr Bartoš uvědomil, že asi to není vhodné házet na globální společnost, notabene, když by se pak začali lidé ptát, jakou roli v tom ten Microsoft a další společnosti hrají a jestli se dostanou k informacím o občanech. Takže krátce na to Ivan Bartoš vzal zpátečku a napsal, že Microsoft je super. Tady to máte. Díky spolupráci s českými kolegy z Microsoft je problém s Azure vyřešen. Díky všem zúčastním za spolupráci. Tak tak ono to pak nefungovalo i poté, to si všichni jistě eh, pamatujete. Média to tradičně přešla mlčením. Zase takový krásný dvojí metr, představte si, že to bylo před, za předchozí vlády, tak to by se do nás pustili od rána eh, do večera. Stálo to přes miliardu, eh, a, ale tím, že to dělají piráti, tak je přece rostomilé, že to vůbec jako dělají, nemusí to fungovat. Tady jsem si pro vás zase připravil infografiku z médií, abyste měli takový přehled, jak tahle digitalizace u nás funguje. Nazval bych to takovou děravou, pirátskou vlajkovou lodí. Mluvil jsem, že to je vlajková loď. Mimochodem, z nedávno zveřejněné výroční zprávy NKU se, pí, se píše, nedochází k zásadní modernizaci státní zprávy, úroveň digitalizace je stále nízká. No a tady to máte. Máte různé články tady je to první je hned Lidovky, mizerný start občanky v mobilu, potíže s přihlasováním do aplikace e-doklady stále pokračují. Dál, spuštění občanky v mobilu rozbilo e-recept. Tady elektronické přihlášky na střední školy nefungují, další selhání digitalizace státu. A víte, že jsem ti o těch jednotlivých tematech tady mluvil, když to bylo faktuálním týdnu. Tak, ono to ale pokračuje. Piráti se zavázali k digitalizaci a k podstatnému zrychlení stavebního řízení. To má platit od 1. července 2024 a i tady to začíná být jako problém. To zprovození už se dvakrát odložilo a vypadá to, že se nestíhne ani ten 1. červenec 2024. Tady zase infografika, jsou to všechno z médií, z veřejných, z veřejných zdrojů. Nikdo to ještě neviděl, digitalizaci staveb hrozí odklad. Stihnu to, namítá Bartoš. Tady stavební řízení je znovu v ohrožení. Úřad zrušil i druhou zakázku na digitalizaci. Tak, nervozita je kvůli tomu i v pěti koalici. Zaznamenal jsem, když jsem si takhle projížděl ty poslední týdny. Dusno v koalici, starostové se bojí, že Bartoš nestíhá digitalizaci. Takže si ho pozvali poslanci stána na kobereček, aby jim to vysvětlil. To zase vidíte tady. Tady máte i článek na seznam zprávy. Konec konců, teď se blížíme už k závěru, pochybnosti vyjádřilo i zastupitelstvo pražské, o tom se vám také tady částečně něco sdělil, kde jasnou většinou jsme odhlasovali, že máme pochybnosti nad tím, že ten stavební zákon a ta digitalizace, že se stihne od 1. července roku 2024. Tady to vidíte, zastupitelstvo města Prahy jasnou většinou, kromě Pirátů, ty proto nehlasovali, Odhlasovalo pochybnost, zda od července může začít platit nová oprava stavebního zákona. Odhlasovali to ve čtvrtek všechny zastupitelské kluby s výjimkou Pirátů. Příprava digitalizace stavebního řízení a prováděcí předpisů se podle slov zastupitelů napříč koalice opozice nemusí stihnout. Tak uvidíme, já si myslím, že se to nestihne, ale třeba se stanou zázraky. No abyste viděli, že to není jenom politická kritika, byť nejenom opozice, jak vidíte, i z koalice, zatím teda na té komunální úrovni, na té pražské. Tak tady to máte i od odborníků. Takže tady nový stavební zákon, zase infografika. Nový stavební zákon je totální fiasko, český přístup je děsivý, říká expertka na stavební právo Faltínková. Tady otevřený dopis platformy pro zdravý stavební zákon. 15. února napsali české vládě a dalším relevantním institucím otevřený dopis, v němž vyjadřuje obavy ohledně připravenosti a implementace digitalizace stavebního řízení, a územně plánovací dokumentace dle nového stavebního zákona, který vstupuje v účinnost 1. července 2024. Poslední tady odkaz, nový stavební zákon děsí stavaře. Čekání na předpis, na podpis v Bruselu může proces ještě víc zkomplikovat. To je poslední taková infografika. Takže tak vidíte, tady máte v kostce průřezem jednotlivé ministry, premiéra i prezidenta jakým způsobem fungují, obrázek si udějte sami a my jdeme na ochranu spotřebitele. A jak jsem sliboval, téma podpojištění. Nejprve co to je, pak osvěta a pak v čem se změnila pravidla. Jo? Vem to schematicky. Takže co to je podpojištění, je když si pojistíme třeba nemovitost, pak na to pět let, deset let se nedíváme, cena nemovitosti, cena pozemku jde nahoru, ale my platíme stále stejné pojištění a je tam stále stejná částka jo, toho plnění. Což pak samozřejmě, jak rostou ceny tak nemovitostí, tak dochází k tomu podpojištění. To je popis. Takže tady první osvěta. Podívejte se, jak máte koncipované svoje pojistné smlouvy a jednak se podívejte, jestli tam máte nějaké výjimky, výluky, co všechno máte pojištěné třeba když máte zahradu, něco, jestli máte pojištěný extra, kromě nemovitosti, i movitý majetek, pojištění domácnosti a podobně, doporučuji to. A v případě, že jste se toho několik let nedotknuli a neposunuli to vejš, tak zvýšit tu částku, aby odpovídala té reálné hodnotě té nemovitosti. Tak to je první informace. Druhá, že od 1. dubna se změnila pravidla toho výpočtu k čemu tam, to, tam docházelo k paradoxu? Když, byl někdo, když měl někdo podpojištěno, no podpojištěný ten majetek, tak vlastně pak byl potrestán po druhý. Takže on vlastně byl potrestán tím, že na to nemyslel, to je první. A po druhé, že mu ta pojišťovna mohla ještě osekat to plnění ve výši poměru, kolik on měl podpojištěno. To znamená, tady máte krásnou tabulku jako příklad. Jo, máte škodu, máte 4 miliony, je škoda. Hodnota nemovitosti a vy jí máte totálně zničenou, ale vy máte pojistné plnění na 2 miliony. Máte to podpojištěn 50%. Tak do posud jste ještě dost, mohli dostat to plnění o dalších 50% snížený jako trest za to podpojištění. Takže 4 miliony škoda, 2 miliony pojištění a vy dostanete milion, dalších 50%. Naproti tomu od 1. dubna, kdy platí novela, je ta škoda vypočtená z reálně, nebo to plnění z reálné škody. To znamená, máte plnění do výše 2 milionů, máte to podpojištění, tak dostanete ty 2 miliony, než že budete ještě extra trestaný. Takže za mě je tohle lepší, taková prospotřebitelská, proklientská varianta, ale já tady o tom hovořím především proto, kromě toho, že se změnily ty podmínky, a tady já cituju z tiskové zprávy Komerční banky pojišťovny, tak já tady ho hovořím o tom zejména z hlediska informovanosti, abyste se podívali, jestli vaše nemovitost není podpojištěná. Jo? Tak, a my jdeme dál. Politická hyperkorektnost a nový zákon, který platí ve Skotsku. Ve Skotsku došlo eh, demokraticky, by se dalo říct, k progresivní dystopii, jak vystřížené ze románu George Orwella 1984. I takové, ohlasy a hlasy se ozývají po té, co má v pondělí vejít v platnost nový zákon, nebo co vešel, o zločinech z nenávisti. Jo? Takhle se to jmenuje. Ten totiž nově výrazně rozšiřuje množství kritérií, na jejich základě může být člověk vyšetřován policií. Mezi nová kritéria patří věk, postižení sexuální orientace či genderová identita. Zákon kriminalizuje rozpoutávání nenávistí vůči někomu, kdo takové charakteristiky vykazuje. Ale zákon řeší i termíny jako antipatie, zesměšňování či urážky. Což jsem teda zvědavý, jak to budou dokazovat. Zesměšňování urážky, i vtipy třeba, nevím. Kritici varují, že lidé začnou ve velkém být vyšetřování ne na základě důkazů, ale pocitů a křivt. Kritizují také, že policie má nově rozsáhlé pravomoci tyto činy vyšetřovat i na základě anonymního udání. Tak, neuvěřitelná věc, která určitě spadá do této rubriky. Tady jsem si potom k tomu našel, že se první ozvala tady autorka hry potra, paní Rowlingová. Transgender žena je prostě muž, klidně mě za to zatkněte. Vyzývá, tady máte článek, vyzývá světově uznávaná spisovatelka, která kritizovala nový skotský zákon o zločinech z nenávisti. Eh, autorka Harryho Potra záměrně popsala na síti X několik transexuálních žen jako muže, což by podle nového skotského zákona mohlo být chápáno jako trestný čin. V roce 2024 by tohle to mohlo být chápáno jako trestný čin. Jo? Znovu to podtrhuju. Zároveň vyzvala policii, aby ji zatkla, pokud by došla k závěru, že se skutečně dopustila kriminálního jednání. Tady máte odkaz. Tady k tomu napsal docela trefný eh, komentář Martin Šmarc, Šmarc na Info.cz za vyvolání nenávisti kvůli věku, postižení náboženství, sexuální orientaci či transgenderové identitě, identitě hrozí až sedm let žaláři. Sedm let. Zase se vracím zpátky na začátek k tomu konopí a k tomu srovnání, abychom měli nějaký kontext. Když, se, když zvážíme, že základní sazba za znásilnění je u nás pět let a často za to dostávají pachatelé podmínku. To jsem tady, o tom jsem tady hovořil. Přešete si potom ten celý komentář. Je fakt dobře, eh, dobře napsaný. Všechny ty odkazy zase klasicky vědou eh, pod tímhle tím tím Za mě něco neuvěřitelného. Já jenom doufám, že tyhle ty progresivní nápady nedoputují i do České republiky. Podrubrika rubrika dvojí metr. A samozřejmě tam nemohlo spadnout nic jiného než komentování výsledků voleb na Slovensku. Když se ale k tomu dostanu, tak jsem v tom předchozím tématu zapomněl říct, že se za Rollingovou postavil přímo i britský premiér Rishi Sunak, který, který řekl, že lidé by neměli být kriminalizováni za konstatování prostých biologických faktů. Znamená já to, jsem rád, že politici. Významní politici, premiér, že se vlastně ukázali, ukázali ten zdravý selský rozum a vlastně šli proti tomu současnému trendu. Doufám, že ten trend se zastaví. No a my jdeme k těm výsledkům prezidentských voleb. No, samozřejmě klasický, krystalický, učebnicový dvojí metr. Proč? No, protože vyhrál ten, který neměl. Jo, tohle to vlastně. Je je mimochodem jedna z těch základních věcí, která mě přiměla točit tyhle ty dvojí metry. Protože vždycky, když vyhraje ten správný, tak se otvírá šampu, všichni se radují a mě dokonce pak potom píšou ti lidé, jak to, že jste ještě nepoblahopřál vítězi. A vy moc dobře víte, že já jsem třeba popsa popřál i Petrovi Pavlovi, všem k tomu se dostanu. Že já to mám fakt padně, komu padni. Nemusíme, ne, ne Nemusí se mi ten výsledek líbit. Ale respektují výsledky svobodných demokratických voleb. Naproti tomu, když vyhraje někdo jiný, tak už se začne útočit, nálepkovat. Vyhráli pro ruské síly, vyhráli na základě de dezinformací. I Hitler vyhrál v demokratických volbách. Připodobňuje se to roku 46, 48. To všechno jsem zaznamenal teďka u těch slovenských voleb. No, protože vyhrál ten špatný, neměl vyhrát. Jinými slovy, posledních pět let už se stává celkem běžné, že volby nejsou o souboji myšlenek pravicový, levicový, liberální, konzervativní, proevropský, protievropský. Ne, je to dobrý, špatný. Ten dobrý musí vyhrát. Na co se tady hrajeme, tak to zrušme. Že když vyhraje ten špatný, tak přichází to, co si vám teďka tady předvedu. Takže, jak říkám, učebnicový dvojí metr. Jdeme rychle na to. Filip Neruda, syn Danuše Nerudové, já bych tady děti do toho netahal, ale on se do toho tahá sám, protože to je jeho tweet. Populismus a dezinformace vyhrály. Smutné. Ale kdyby vyhrála ta druhá strana, tak vyhrála demokracie a kultivovanost. Já tomu rozumím. Marek Hilšer. Na Slovensku opět zvítězila Ficovská mafie. Tady už je dokonce mafie. Mafie, která krade, neštítí se vraždit novináře, která je ochotná naklonit svou zemi Putinově diktatuře. Lidé si ji zvolili sami, nikoli v omylem, ale zcela vědomě a dobrovolně. Je to prosté, kdo volí mafii, nebude mu dobře. Takže Slovákům nebude dobře. Zvolili jste špatně, Marek Hilšer vám to tady řekl. Jiří pospíšil. Volby bohužel potvrdili, že Slovensko se postupně stává dalším trojským koněm Putina v EU a následuje tak cestu Maďarska. Jasně, Tady prostě ty volby mají dopadnout tak, jak chce Marek Hilšer, Jiří Pospíšil a Filip Neruda. A pak to bude v pohodě. Je mi moc líto všech těch Slováků, kteří dnes chtěli jít jinou cestou. Cestou demokracie a svobody. To znamená, Jiří Pospíšil říká, že ta menšina chtěla jít cestou demokracie a svobody, ale vyhrála většina a ta zřejmě půjde cestou nedemokracie a nesvobody. Nebo já nevím já měl do posud pocit, a takhle to říkají, že vládne většina, ne? To nám přece říká koalice ve sněmovně, co chvíli. My jsme vyhráli volby, vládne většina. Tam vyhráli volby, vládne většina. Nebo to platí jenom pro Českou republiku, protože vyhráli ty správní, a když vyhrajou ti špatní, tak se jde špatnou cestou. Veronika Vrecionová. Doufala jsem, že vyhraje Ivan Korčok a držela jsem mu palce. Vítězství Petra Pellegrino není dobrá zpráva. Není to dobrá zpráva pro Slovensko a ani pro Evropu tak to ještě patří mezi ty kultivovanější komentáře. Martin Exner, poslanec, stán, tak ať to máme všechno, všechny subjekty. Vyhrál Pelegrini, smutné. Putin získal spojence a my ho ztratili. V Moskvě bouchli špunty. Neuvěřitelné. Tak a opět klasický, jak jsem řekl, klasický problém s blahopřáním. To už je v opravdu jakoby zoufalost. Takže já jsem napsal, podívejte se, jestli v tom je něco co by tam být nemělo. Blahopřeju Petru Pelegrinimu ke zvolení slovenským prezidentem. Tečka. Takhle jsem to Žádné emoce, nic. A člen ODS během pár minut blahopřejete pro ruské kurvě. Takhle to tam je, já ten žádný pípání nebude. Mafiánově podržtašce a člověku, který strachy odmítá svým voličům přiznat pravdu o své identitě. Míněno jako asi, že je homosexuál. Jak hluboce jste klesl. A před rokem jsem blahopřál Petrovi Pavlovi. Takže Petrovi Pavlovi blahopřát je v pořádku, vítězí slovenských voleb, prezidentských nikoliv. Vtipné je, že asi půl hodiny po mě mu blahopřál Petr Fiala, premiér. Gratuluju Petru Pelegrínimu k vítězství v prezidentských volbách. Věřím, že budeme nadále co nejlépe rozvíjet výborné a hluboké vztahy mezi Českou republikou a Slovenskem. No tak to po těch komentářích, co jsem vám řekl, před několika minutami určitě. Že? A já říkám, aha, tak já jsem blahopřál, blahopřeji ke zvolení slovenským prezidentem. Petr Fiala napsal těch věd o víc. Představte si, jaký v tom je rozdíl. A odpověděl mi jiný člen ODS, Adam Janek. Rozdíl je, když Suše pogratuluje předseda vlády, u kterého je to tak nějak povinnost. A když poslanci znutí ano, e, e, a když poslanci znutí ano, kteří se z toho mohou rozplynout nevím, jak jsem se já rozplynul znova. Blahopřeji Petru Pelegrinu ke zvolení slovenským prezidentem. Tak tam se asi rozplýval. A Petr Fiala, gratuluji e, Petru Pelegrínimu k vítězství v prezidentských volbách. Věřím, že budeme nadále co nejlépe rozvíjet výborné hluboké vztahy mezi Českou republikou a Slovenskem. Tak to je prý suše. Tak to má možná e, Adam Janek pravdu, že pan premiér je asi suchar, tím jakoby naznačoval, jo? tím, že to je suše, protože jiné vysvětlení nemám. Za mě jsou obě dvě ty blahopřání nebo gratulace naprosto totožné, já mám dokonce stručnější. ale tady vidíte krásně, jak už oni ztrácejí nervy. To jsou opravdu, to, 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 to je porovnatelné evidentně, evidentně. Přesto u mě, já blahopřeju proruské. Kurvě, zatímco u Petra Fialy to lajkovali, jo. Takže to je neuvěřitelné, nemůžete už dělat vůbec nic, jo. Takže tolik královský, dvojí metr. Mimochodem, teď se s tím opravdu na napříč už mám připravené další tři dvojí metry z aktuální politické situace. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavý komentář ze sociální sítí by tentokrát mohl nazvat jako gigantickou obsesí a posedlostí. O co jde? O reakci Jiřího X Doležala, který píše pro Forum 24. Já vám nejdřív ukážu, na co reagoval, aby jsme viděli tu gigantickou obsesi. Andrej Babiš zveřejnil na Velikonoce, že je na dovolené někde u moře. To vidíte tady. Krásné Velikonoce vám všem. Smajlík, králík, fotka, jak je e, v moři. Jo? nic, nic víc. Jo, není tam nic víc. I přesto se podívejte, Jakou to vyvolalo ve Fórum 24? To je ta žurnalistika. To je ta seriózní žurnalistika. Jakou to vyvolalo reakci? Když 70-letý stařec pro získání přízně voličů pozuje v plavkách a při plavání v moři a funguje mu to, je asi něco v nepořádku. A pak je odkaz na článek. Já jsem si ten článek, ten je tady, máte tady, máte ten odkaz, přečetl, on je relativně dlouhý komentář. Takže jemu za to stálo to snad není možný. Já jsem musím smáhat. Fotka z moře na Velikonoce, jak kdyby to třeba bylo v den, kdy se projednává ve sněmovně rozpočet, jo? rozumíte ten kontext, ale fotka od moře na Velikonoce vyvolalo tenhle ten komentář. Jo? Dlouhý, tady to máte. Pokleslost volební kampaně Hnutí Ano dosáhla celá nepředstavitelných poloh. To máte pocit, že koukáte na něco jiného. Děje, které by před pár lety působily křečovitě i v televizní komedii, se stávají běžnou realitou politického života v České republice. Tohle? To, to, to ne... No nic, tam je. Pak mě tady zaužila telepasáž. Babiš nyní oslovuje dezoláty, <laughs> tou fotkou, a hodlá je přeměnit ve své voliče, že s nimi splynul tak dobře, až přijal výrazové prostředky paní Simči a paní Jany On tam píše o paní Simči, paní Janě, že, že někde měli na sociálních sítích fotky v, v plavkách. Je však opravdu alarmující. Ten člověk byl premiérem, je mu 70, no a? A chce vyhrát parlamentní volby. Pokud někdy někde ve světě došlo k naprostému kolapsu politické kultury, myslím, že jej o letošních velikonocích Babiš překonal. A možnost, že plavkový stařík bude příštím premiérem, je opravdu děsivá. Tohle je opravdu jako komentář člověka, který mu je 59, tím jak hulí a bere drogy, vypadá sám na 70, bere tu drzost tímhle tím způsobem a To, tohle není možný. Fotka v plavkách, jo, viděli jste ji. Tak, myslím si, že kdyby potom Jiří X doležal, viděl tu následující fotku, kterou zveřejnil Andrej Babiš, ještě si tady odložím jedno fajn setkání s dovolené. Jeremy Lynch, fotbalový youtuber, který umí s míčem neskutečné věci. Zahrál si i v Akademii Arsenalu. Ten, ten, fotbalista, který hrával dřív v Premier League a teďka točí nějaká videa na YouTube, má asi 50 milionů sledujících, nevím. Tak to si myslím, že už by jako Jiřího X doložila kleplo. Jo? Jako, ale to asi nezaznamenal, on reagoval na tu první fotku. Za mě neuvěřitelné. Tak. Normálně bych se rozloučil, ale vzhledem k tomu, že jsem na začátku vám dal takový seznam toho, co dělají jednotliví ministři nebo nedělají, jak dodržují svoji, svoje sliby, jak jim to funguje. Tak vám tady něco přečtu, co mi přišlo přes WhatsApp, jak se dneska říká. A myslím si, že to je takové krásně trefné. Jak to chodilo za totáče, za totality. Já nechci nic naznačovat, jo, jenom to tady přečtu. A pak se rozloučím. Musíte si dávat pozor na to, co říkáte, aby vás nevyhodili z práce. O zemi o zemi rozhodují někde v cizině. Za třetí novináři sdělují jen jeden názor. Funguje cenzura. Já bych možná doplnil autocenzura, které je často. Občas chybí léky, potraviny, věci na trhu. Za šesté bourají se památníky a staví se nové. Fungují udavači, kteří jsou chváleni vládou. Za osmé prezident je komunista. Tak, nic nenaznaču, jsem v tom nevině, přišlo to Whatsappem, kdo v tom něco vidí jiného, tak je to jeho úhel pohledu. Já se s vámi loučím, připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé a opět za týden naviděnou a slyšenou.